užitečná informace o tom, jak si tvořit smysluplnou a životadárnou vizi svého života. První část. Většina lidí nový rok začíná tím, že si sepíše, co chce si budoucí rok splnit, jaké jsou přání a jaké jsou jejich cíle. Zkuste to nyní jinak. Dříve, než si začnete zapisovat, co příští rok chcete změnit ve svém životě nebo udělat a získat, tak se nejdřív nalaďte na to, jak chcete sami sebe příští rok prožívat. Jaké chcete cítit emoce? Chcete cítit lásku, radost nebo cokoliv jiného? Zkuste prožít tu svoji emoci nebo sami sebe právě teď v přítomném okamžiku. A když se vám to podaří, tak až z tohoto místa teprve začnete tvořit svoje cíle a akční plány pro příští rok. Díky prožívání emocí v přítomnosti totiž vytváříte ve svém mozku, ve své mysli nové synapse neboli neuronová spojení, nebo chcete-li zjednodušeně motivaci. A ta je klíčová proto, aby naše tělo šlo a konalo. A jak se naladit na to svoje prožívání? Více si přečtěte v popisku tohoto videa.